Jména profesorů sklením nespojíš. Za druhý, při dni svátečním šprtati nebudeš. Za třetí, se svými spolužáky nemravných úmyslů míti nebudeš. Za čtvrté, pro kulovou pohromu profesora nezabiješ. Za páté, svačiny spolužákům svým krásti nebudeš. Za šesté, ničení majetku školního se vystříháš. Za sedmé, spolužáku svému druha v lásce neodloudíš. Za osmé, před profesorem spolužáka neschodíš. Za deváté, záchod školní v kuřárnu neproměníš. A za desáté, na školním výletě profesora hnědou výčepní lihovinou neopiješ. A na závěr, dělejte všechno proto, abyste si po absolvování tohoto ústavu nemuseli říci všechno špatně, zpátky na strom.